potom na svačinku. Jo, tady tím schováme. Pak si dáš na svačinku, jo? Davidku, rozbalíš si balíček? Tak pojď. Pojď do pokojičku si rozbalit první balíček. Dneska máme 1. prosince. To znamená, že to můžeme rozbalit? Jo, jeden. Každý den jeden, viď? Až do Vánoc. Jak se říká? Děkuju, viď? Co tam asi bude? Co to je? Sušený ovoce? Co to vysypeme do mističky? To je ham. Pomalu. Tak já vás ještě jednou zdravím u našeho 1. prosince. My jsme to dneska trošku otočili, obědvali jsme už asi v 10:30, protože jsem dělala Kubovi ještě večeři do práce, takže jsem měla hlad rovnou, jsme to snědli s Davídkem taky. A teď půjdeme teprve na procházku, teď je ještě ani ne 11 hodin, tak půjdeme tady na takovou chvilkovou procházku, aby nám nebyla zima, protože venku docela dost sněží. Ale nechci, aby jsme byli celý dopoledne doma, takže teď vyrazíme na procházku a pak ho dám spát a vytvoříme, nebo budu vytvářet adventní věnec. Tak doufám, že se mi to povede. Já za sebou zatím moc adventních věnců nemám. Dělala jsem akorát jeden, který budeme teď prodávat právě s maminkama z té herničky na trzích. A teď to bude teda oficiálně můj druhý adventní věnec. Už mám teda napletený, že jsme si je právě pletli v té herničce, aby jsme si nedělali každá bordel i doma, tak jsme to rovnou si napletli v té herničce, ale zdobit si ho budu dneska teda teprve. Dneska je jinak pátek a v neděli je vlastně 3. v neděli bude 1. adventní neděle, takže už je celkem na čase, ať to nedělám pak na poslední chvíli. Davidku, papa, papa. Tak my už jsme venku, musela jsem Davidka teda docela přemlouvat a trošku násilím ho oblíkat, protože už vůbec nechtěl jít ven, on celkově poslední dobou mi přijde, že je takovej, já nevím, jako jestli línej, že nechce chodit ven, ale spíš možná se nechce oblíkat prostě do těch všech vrstev. A vždycky ho musím ukecávat třeba na to, že jdeme jako za dětma do herničky, když jdeme, tak to potom se docela i nechá oblíknout. A jinak se mu moc nechce, viď? A potom pak je jako šťastný, když je venku. Klasika. Malej zlobíček. Tak máme skoro 1:30, Davidek spinká. Já jsem na chvilku asi usnula s ním, ale teď jsem se vzbudila, vylezla jsem prostě z postele a jdu dělat ten adventní věnec. Tak už tady mám takhle připravený korpus napletený, tady nějaký ozdobičky
a jdu se do toho vrhnout. Docela jsem to teda napletla, že to má jako dlouhý ty větívky, tak doufám, že mi to nechytne potom od svíčky, ale já stejně vždycky tu svíčku zapálím jenom na chvilku a pak ji radši sfoukávám, že se bojím, abych na to nezapomněla. No, jdu se do toho pustit a na co mi to povede. Tak, adventní věnec mám hotovej. Mně se moc líbí, mně se líbí prostě tady ten styl, takovej přírodno-červenej a stromeček mám většinou červeno-zlatej. Takže mám z toho radost, že jsem si ho konečně poprvé udělala sama. To je můj první adventní věnec doma, jinak vždycky mi ho dělala mamka. Nebo měla jsem takový ten od mamky, ten umělej, ten mám ještě někde nahoře, možná ho taky ještě vytáhnu. No, a venku docela dost chumelí, je tam docela velká vrstva sněhu, tak přemýšlím, že odpoledne budeme postavit sněhuláka, protože to byl docela takový ten sníh, ze kterého by to mohlo jít, takže buď budeme postavit sněhuláka, nebo půjdeme na boby. Tak uvidíme, až se Davidek vzbudí. Tak Davidek se vzbudil asi v 4:30, my jsme se nasvačili, a teď on už je 4:45 a začíná tam být tma a samozřejmě se mu ven nechce, já už prostě nemám nervy na to ho tady přemlouvat a navlíkat do oblečení násilím. Takže na to prdím, půjdeme postavit sněhuláka nebo půjdeme na boby zítra dopoledne a já dneska uklidím, místo toho, abychom to nemuseli dělat zítra, tak budu prostě teď uklízet a možná vařit, možná něco ještě upeču. No, takže to je můj super program na dnešní večer. Kuba má odpolední, takže Kuba je v práci. A aspoň si užijem, doufám, zítřejší dopoledne, teda, protože odpoledne má Kuba zase vánoční večírek, tam už jede asi na 16:00, takže odpoledne už zase doma nebude. No, takže aspoň dopoledne si užijem společně a ne úklidem. Tak, my jsme se tady pustili do vaření, viď? Tady děláme míšařezy. Takový trošku dietnější, tady máme vyšlehaný sníh, viď? A tady dělám zelňačku, nevím teda, jestli bude na večeři, aby nás pak nebolo břicho v noci. Asi si trošku dáme, Davidkovi dám spíš brambory z toho, než to zelí, viď? Aby pak se v noci nebudil. No, tak mám radost, že jsme se do toho vrhli, viď? Co ven? Teď bys chtěl jít ven, jo? No teďko nejdem, teď už je večer. Zítra dopoledne půjdeme státu postavit toho sněhuláka. Jo, už tam mám připravenou mrkvičku. No. Tak jdem vařit? No. Jdeš míchat, jo? No. Tam. 3, 4, 5.